Cílem této akce je najít nejvhodnější cestu, kterou bychom podpořili, vypracovali projektovou dokumentaci pro imobilní a zrakově postižené. Naší úlohou vlastně bylo to, že jsme naplánovali tuto bezbariérovou trasu E, která v zásadě reaguje na plánované městské investice, abychom se jim vyhli a abychom zároveň nějakým způsobem opravili co nejvíce povrchů a těch jako linií, kde je to prostě potřeba pro ten bezbariérový pohyb. Vybrali jsme tuto trasu proto, že si myslíme, že na ní je hodně důležitých bodů, cílových bodů, které oni můžou navštěvovat. Takže jsou to různé úřady, jsou to harmonie, jsou to obchody kolikrát, kde oni žijí taky normálním životem a taky navštěvují tyto věci. Tyhle ty investiční záležitosti jsou dnes velice drahé, proto město usiluje získávat i dotační tituly a určitě jako z národního programu mobility bychom chtěli získat významnou částku.